Takže Ondro, čeká nás třetí zápas v tomhle týdnu, ne poslední, ještě v neděli hrajete jednou, tak jak jste na tom se sílama, už je cítit nějaká únava, nebo to přijde až právě ke konci toho týdne v rámci čtvrtého utkání? Tak já myslím, že ještě určitě nějaký síly zbyly, nebo není vůbec prostor jako myslet na to, že by nebyly, když máme ještě do reprepauzy dva zápasy, důležitý dva zápasy, protože vršek tabulky, kde jsme, je dost našláplej, takže každá prohra nás může posunout poměrně dolů a věřím tomu, že ty dva zápasy urvem, no, že síly na to jsou. Ve Vrchlabí jste prohráli, ale zase soupeře jste přestříleli, zase další těžký soupeř z tabulky, tak rozebrali jste nějaký chyby a na co jste se zaměřili, co je potřeba zlepšit teď do soboty? Tak hlavně jsme se koukali na ty neproměněné šance, protože jich bylo poměrně dost. I jsme měli jako dost prázdných branek, čekali jsme na nějakou super nahrávku ještě extra, což už bylo asi zbytečný, nebo určitě to bylo zbytečný, takže hlavně v tom bychom se chtěli poučit, protože už je to několikátej zápas, kde nás trápí ta koncovka. Na ten zápas Vrchlabím teda zapomeňme, teď v sobotu další je důležitý utkání, navíc hrajeme ve speciálních dresech. Jak se ti líbí dresy a celá myšlenka projektu O kapku lepší hokej? Tak já myslím, že jsou super, že každá takováhle akce, která je na nějakou dobrou věc, je potřebná a určitě je to parádní, že se takhle dá pomoct potřebným. A konkrétně k soupeři, čeká nás Frýdek Místek, tak co se dá čekat od tohohle soupeře? Není to úplně z té špičky, co jsme teď měli možnost se poměřit, ale určitě nepodcenit. Tak já myslím, že jsou někde třetí od konce nebo něco takového, ale teďka porazili Třebíč, která je na vrcholu jako tabulky, takže si myslím, že určitě není na místě je podcenit, že to je urputný tým, mladý, hodně bruslivý, takže na to se zaměřit, pohlídat si to a dotáhnout to.